Revoluce je stejně jako evoluce nedílnou součástí nás všech jakožto druhu. Bez revolucí by tu nebyl ona, tenhle kámen, ona, Ernest a ani já bych tu nebyl. Pojďme si uvést alespoň pár příkladů těch větších revolucí z historie. Dám tomu naprosto simple rating jako ve hrách. Easy revoluce. Sametová revoluce v roce 1989 v Československu, která na dobro svrhla tehdejší komunistický režim, kdy se jen symbolicky cinkalo klíčema a demokrati řečnili: cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a z vězných drah máš merk, co kamením se spíná. Bírka touhy z křídel Pegasů a z vězných drah máš perk, co kamením se spíná. A bírka touhy z křídel Pegasů. Médium revoluce. Všechny francouzský a obecně takový ty evropský revoluce proti monarchím. Bylo to takzvaně nenasere, nepotěší, občas někde použili gilotinu, někoho pověsili, klasicky se stříleli na barikádách, ale nic peprnýho se vlastně nestalo. Welcome to your life. Hard revoluce. Revoluce v Rusku v roce 1918, kdy svrhli tehdejší carský režim tím, že celé carské rodině uprostřed noci naběhli do baráku revolucionáři a všechny je povraždili. Docela masivně. A chladnokrevně. A uprostřed noci. A to fakt nechceš. Po roce 1989 už u nás moc revolucí nebylo, což je krásných 30 let klidu a míru. Ale revolucím nikdy není konec. A kdo se v naší době bouří nejvíce? My mladí. Pro většinu ta cháska buřičů, co vlastně nemá žádné životní zkušenosti a jen si na vše stěžuje a nic nedělá. Což ano, může být pravda. Nicméně to my tu zůstaneme, až starší odejdou a zemi bezohledně zamoří odpadem, moře plasty, vykácí všechny lesy, uloví poslední zvíře svého ohroženého druhu a způsobí další katastrofy za vidinou peněz pro své již tak přepichem překypující životy. Až nějaký bezohledný politik odpálí první jaderné hlavice na jiný stát, protože se nedokážou dohodnout. How dare you? Kdo tu zůstane? My tu zůstaneme. A my nic takového nechceme a nedovolíme. Proč si neudělat revoluci právě teď? Ano! Jo, protože nejsme v týmu, ve kterém jsme chtěli být. Protože mi někdo hovorí, kdy mám jít spát. Protože ten týpek ze liště pokud se mnou rozešel. Zrůra! Protože mě Buggy nechal spikovat. Protože nám Embryček nedal heslo od Wi-Fi. Protože Joker je jako DJ úplně na nic. Protože fyzika. Protože si někdo myslí, že je hezčí než já. Protože? Tak za prvé jsme z Vysočiny. A protože všechno.
a protože kamery mají mít právo na živnostenský list, na základní, střední a vysoké vzdělání a taky na provádění vlastní živnosti a na lidská práva. Revolution! I'm so far from telling you the truth. Yeah, there's...